Ahoj Martine. Ahoj. Je to vlastně už víc než rok, co jsme se sešli a povídali jsme si na téma tenkrát připravovaného v podstatě kybernetického zákona nebo jeho novely kvůli právě NIS 2. No a dneska by mě právě strašně zajímalo, kam jsme se dostali za tu dobu a na co se můžeme prakticky těšit, a jak to bude třeba s novelou zákona do budoucna a podobně. Vezmeme to od začátku a jestli bys mohl třeba shrnout, v jakém stavu jsme dneska, co se týče novely. Děkuji moc za pozvání a doufám, že to vysvětlíme posluchačům srozumitelným způsobem. A co se týká té cesty návrhu zákona. A aktuálně v těchto dnech byl návrh zákona předán úřadu vlády, aby byl aktivován proces takzvané legislativní rady vlády. Je to vlastně druhý z těch formálních procesů, které s přijetím zákona jsou spojeny. Ten předchozí byl vlastně mezirezortní připomínkové řízení, kterým se to vlastně oficiálně otevírá a které jsme řešili vlastně celou dobu od léta až do v zásadě dá se říct prosince minulého roku. A všechny ty kroky předtím, které jsme dělali, ta veřejná komunikace, veřejné konzultace a tak byly nad rámec a postupně rámují to vytváření toho zákona do nějakého tvaru, v jakém se nachází teďkom. Super. A proč to vlastně tak trvalo? Pomohly třeba nějak i ty veřejné konzultace? Myslíš si, že by to jinak trvalo třeba ještě mnohem víc v tom mezirezortním připomínkovém řízení? Mohlo by to tak být, ale je vlastně otázkou, jestli se to dá takhle shrnout. Ty veřejné konzultace pomohly určitě v tom, že nám dali nějakou zpětnou vazbu, určitě jako tu první, a pomohli nám si ujasnit řadu otázek, které se nám třeba zdály jasné a vyřešené, ale těm adresátům, jakoby, kdo budou ten zákon následně aplikovat, tak třeba tak jasné nebyly. No a vlastně snaha najít tu kompromisní variantu každé té dílčí otázky, tak byla podstatou jak těch veřejných konzultací, ale i toho mezirezortu. U toho mezirezortu se potom stalo to, že některé subjekty byly spokojeny s tím, jak vypadala ta veřejná konzultace, a na druhou stranu zase je potřeba vnímat ten mezirezort optikou toho, k čemu skutečně slouží. To znamená k nějakému oficiálnímu postavení se k té problematice a podání nějakých oficiálních připomínek. A ještě jeden rozdíl tam je v tom, že do těch veřejných konzultací, které byly dobrovolné, se zpravidla nezapojovalo až tolik státních institucí, nebo veřejného sektoru obecně. A ten potom má své pevné místo v tom mezirezortu, a proto tam to už je to místo, kde ten stát ví, že má přijít, přichází a navrhuje. To, co jsem si trochu všiml, bylo i to, že tím, jak my jsme to vlastně hodně komunikovali, už dlouho, už od doby těch prvních návrhů, tak někdy to u někoho vytvořilo dojem, že ta jako veřejná konzultace už vytvořila nějaký oficiální návrh a teď všechno, co se děje v tom mezirezortu, už byly nějaké jako diskuze, ústupky ze strany úřadu. Někdy tak jako určitě být mohlo, ale pořád to pro nás bylo jako pevná součást toho procesu, s tím, že vezmeme a zvážíme všechny ty připomínky a zapracujeme ty, které zapracovat půjdou. Mohly se v mezirezortu vlastně zapojit třeba do připomínkování i soukromé firmy? Já vlastně přesně nevím, a to je otázka spíš asi na naše legislativce, jaký je ten jejich oficiální postavení. Vím, že v našem případě některé připomínky v rámci mezirezortu přišly od těch soukromých firm a teď je otázka, jestli jsme je měli zohlednit. Nárokově si myslím, že úplně ne, ale my jsme vzali stejně tak jako tak připomínky od všech, kteří je poslali a postavili se k ním stejným způsobem. Stejně tak někdy se s tím dá setkat, že v rámci mezirezortu některé organizace dělají to, že doporučující připomínky, protože v rámci mezirezortu se dávají zásadní nebo doporučující, a to taky odpovídá tomu, nebo záleží na tom, jako v jaké kategorii ten subjekt je. Je to složitější, ale zjednodušme si to. Jasně. Tak
my jsme i ty doporučující, jako skutečně můžu za ten projektový tým říct, jako zodpovědně brali, dívali se na každou z nich a snažili se je realizovat. A ještě jeden rozdíl tam je, že toto byl mezirezort k návrhu zákona a vyhlášky, které ho provádějí, a budou mít ještě svůj samostatný vlastní mezirezort. A teďkom oni ilustrují v tom svém znění, jak jsou, jakoby doplnění toho zákona, především z toho pohledu, aby Poslanecká sněmovna, když bude rozhodovat o textu toho zákona, měla kompletní obrázek. Takže to, co jde teďkom se zákonem, tváří se to jako vyhlášky, protože jsme je napsali už téměř kompletně, tak oficiálně to má ale postavení takzvaných tezí a i na to chodily připomínky, takže zase dalo se tyhle ty připomínky dát stranou a pracovat s nimi potom až v tom samotném mezirezortu, ale i v případě vyhlášek a jsme je zapracovávali v tomhle případě a tím pádem to znění, které tam je teďkom nahrané a veřejně dostupné, tak by mělo obsahovat jako vypořádání se vším, s čím jsme se setkali doteď. Ne vždycky akceptovaně, ale vypořádaně. Super, k tomu se ještě dostaneme. Mně napadá, to znamená, v momentě, kdy jste dostali připomínky třeba na některé vyhlášky, tak ty samé připomínky už ty subjekty nebudou muset znovu podávat. Vy je jakoby vložíte do toho mezirezortu té samotné vyhlášky? Jakoby uděláme to tak, tak jak jsme vypořádali ty vyhlášky, tak je pošleme teď do těch samostatných mezirezortů, respektive nad nimi ještě pořád pracujeme, dokončujeme jejich finální znění, aby byly připraveny už skutečně 100% na ten svůj mezirezort. No a pokud je ten subjekt spokojen s tím, jak jsme to zapracovali teďkom, tak může to nechat být, ale pokud se mu tam ještě něco nelíbí, nebo pokud má pocit, že jsme to, co jsme zapracovali teďkom, není zapracováno způsobem, který chtěl, tak samozřejmě může poslat tu připomínku znova a oficiálně znova v rámci těch vyhlášek a se k tomu budeme muset ještě vrátit a znova se s tím poradit. Takže je to pro ty subjekty taková jako výhoda, že teď už se nad tím nějaká diskuze vedla a nějak se to doplnilo, ale pokud spokojený není, tak ještě od toho je tam ten samostatný mezirezort každé té vyhlášky zvlášť a tam se ty připomínky dají uplatnit znova a znova vypořádat. A mohl bys ještě zmínit, jaký je rozdíl vlastně v legislativní tvorbě zákona a pak té vyhlášky? A fakticky ty hlavní body zajímavé pro hlavně tu externí veřejnost jsou stejné, ty první. To znamená, je tam mezirezortní připomínkové řízení a nevím, jestli třeba na ty vyhlášky není ta lhůta standardně kratší než na ten návrh zákona, to ví kolegové na legislativě, ale ten proces tam je. Potom tam je ta legislativní rada vlády, takže to je ten proces, kde se zákonem jsme teďkom a s vyhláškami tedy budeme muset být se všemi znova. No a pak ten podstatný rozdíl je, že po té legislativní radě vlády u vyhlášek už není Poslanecká sněmovna, Senát, prezident, protože to už není zákonotvorba, ale vytváříme vyhlášky, které jsou v kompetencích úřadu. A ještě jedna podstatná věc tam je, jestli si to dobře vybavuju, tak u vyhlášek ty připomínky nemají zásadní charakter, protože tam by nebyl jakoby tou optikou toho zákona, nebyla by tam ta vláda, která by je potom řešila. Takže to jsou ty základní rozdíly, ale jak jsem už říkal, tak jak jsme nerozlišovali zásadní a doporučující u návrhu zákona, tak nemáme důvod jako brát ty připomínky, co přijdou k vyhláškám, jako na lehkou váhu a mávnout nad něma rukou, to určitě jsme nikdy nedělali a ani to dělat jako nemáme v plánu. Ano. No a když bychom se vrátili teda k zákonu, tak ty už si zmínil nějaké jakoby zásadní typy připomínek, z toho jsou předpokládám rozpory, je to tak? Z těch zásadních připomínek se generují rozpory, pokud připomínkové místo, které to posílá, má ten charakter, že rozpor mít může. Jsou tedy i takové připomínky, které jsou zásadního charakteru, ale od připomínkového místa, které rozpor mít nemůže, proto z toho vzniká vlastně jakoby neshoda v rámci mezirezortu, kterou se potom ale už dále neřeší a neřeší určitě vláda.
A ty, které řeší vláda, tak to jsou třeba rozpory ze stran ministerstev? Je to tak. Jsou to rozpory ze stran ministerstev a ústředních správních úřadů, ale nejenom. Třeba v současné verzi zákona, teďkom, kde jsme, tak aktuálně se v těchto dnech nacházíme v procesu, kdy ten návrh, tak jak byl před Vánoci předán úřadu vlády, tak byl po dohodě s úřadem vlády stažen a nahrán znovu, protože došlo k úpravě toho, že ministerstvo financí a ministerstvo dopravy, které mělo zásadní připomínky, na kterých trvalo, tedy generovalo to rozpor, tak tyhle ty dvě připomínky pokračují, nebo už nejsou prohlášeny za rozpor a pokračuje ten materiál v takovém stavu, v jakém jsme ho předložili před Vánoci znova, ale už bez těch rozporů. Který rozpor ale trvá, tak to je rozpor s 4 dalšími připomínkovými místy, se Svazem měst a obcí, kde rozpor trvá v rámci všech připomínek a i těch akceptovaných původně námi. Takže plošný rozpor s asociací krajů. Tam je to obdobná situace, myslím si, že 1 nebo 2 připomínky byly bez rozporu, ale zbytek celý ten balík těch připomínek tak jde dále s rozporem. Se Svazem průmyslu a dopravy. A to je právě ten bod, kde se dostáváme do toho, že nejenom veřejný sektor může mít rozpory, ale i vybraní zástupci soukromého sektoru můžou mít rozpory. A tam těch rozporů zůstává asi 15, ale tam je potřeba říct, že těch připomínek původně bylo jako mnohem víc. A tady se jako hodí i poděkovat tomu, že Svaz průmyslu a dopravy byl jako schopen velmi konstruktivně jednat o těch jednotlivých připomínkách a nakonec se nám to podařilo zredukovat na tady ten určitý jako už menší počet, na kterém tu shodu už najít teďkom nejde. No a tím posledním, který tam zůstává, je Český telekomunikační úřad, který tam, myslím, má 2 rozpory. Takže si myslím, že jako ve výsledku na to, jak poměrně pro někoho je to třaskavé téma, celý ten návrh toho zákona, tak těch rozporů vlastně není ve výsledku mnoho. A když bys třeba shrnul, jakého byly charakteru, předpokládám, že z velké části šlo o finance? Nebo to tak není? Je to otázkou, jak tohleto jakoby vyložit ty finance. A určitě můžeme říct, že třeba v případě těch obcí je to otázka toho, jakým způsobem ty obce regulovat. Jestli je regulovat, jestli takovým způsobem, jak je to navrženo, nebo nějakým jiným. Takže tam ta otázka těch financí je taky na pozadí, protože ostatně všechno to něco stojí. A kdyby to nic nestálo, tak to asi takový třeba problém nebude. Ale jestli můžu, a teď se dopouštím toho, že jako vysvětluji připomínku někoho jiného, takže snad mi připomínkové místo odpustí tady tuhletu zkrátku, ale myslím si, že ano, třeba tam ty finance skryty být mohou. Kdo ve výsledku neměl rozpor s financemi, bylo ministerstvo financí, tam se podařilo ten problém vyřešit už v rámci mezirezortu a velmi jako konstruktivně a úspěšně. A ty ostatní otázky potom směřují například do dílčích otázek, a teď myslím už napříč těmi připomínkovými místy, například ta problematika stanovování povinných osob přímo v zákoně nebo na základě zákona ve vyhlášce, nebo samozřejmě problematika regulace bezpečnosti nebo mechanismu bezpečnosti dodavatelského řetězce, že to nastavení. Tam to jsou ostatně připomínky Českého telekomunikačního úřadu a Svazu průmyslu a dopravy, ale myslím si, že ty připomínky se samozřejmě dotkla i ta ostatní připomínková místa. No a sluší se samozřejmě doplnit, že tedy i mimo tyhle ty vyjmenované rozpory, tak to, co jsem zmínil, to jsou často i ty připomínky, se kterými připomínková místa, která nemohou být předmětem rozporu, takže jakoby ten jejich nesouhlas tam zůstává pořád a není to tak, že aby kromě těch rozporů byla všude shoda a tam. Takže tam to samozřejmě jako zůstalo. A ty zbývající rozpory předpokládám, že teda v úvozovkách rozsekne legislativní rada vlády? Jestli správně chápu, jak na sebe ty instituce navazují, tak je nerozsekne legislativní rada vlády. Legislativní rada vlády má za úkol spíše takový jako
to je ten odborný orgán, který řeší ústavnost, který řeší transponování těch právních předpisů, takže jestli byla správně transponována směrnice NIS 2, a potom kompatibilitu, a potom řeší vlastně i takové jako stylistické věci, jestli ten zákon je napsán tak, jak se zákony psát mají, a jestli to odpovídá těm formálním náležitostem. To znamená, tak jak je mezirezortní připomínkové řízení místem pro uplatňování třeba těch lobistických zájmů nebo vymezování si pravomocí ve státní správě a tak dále. A je to taková ta věcná otázka. Tak legislativní rada vlády řeší takovou tu jakoby ten odborný pohled právníků na to, jak mají zákony a návrhy předpisů vypadat a jestli jsou splněny všechny formální náležitosti. A to, na co se ptal, tak to je to, kdo řeší ty rozpory, a ty rozpory by měla řešit vláda přímo jakoby v procesu následujícím. A potom ve stavu, kdy rozhoduje, jestli předloží ten návrh zákona do Poslanecké sněmovny. A očekáváte třeba, že tam bude nějaký zádrhel třeba na úrovni vlády právě kvůli rozporům? Je otázka, jak se k tomu ta vláda postaví, a to je na ní už potom, protože my jsme vlastně v té roli, že jsme měli připravit návrh, tak jak to všem těm zadáním a té transpozici a tak odpovídá, a dostat to do stavu, kdy jsme s tím spokojeni a připraveni to té vládě prezentovat. Tohle to je náš odborný návrh, jak by to mělo vypadat. A samozřejmě je potom na vládě, zvlášť v situaci, kdy Bezpečnostní rada státu je zadavatelem toho mechanismu prověřování bezpečnosti dodatelského řetězce, zda jako s tím bude souhlasit nebo zadá nějakou úpravu. Protože přece jenom je to pak vláda, která předkládá ten návrh do Poslanecké sněmovny, a už úplně Poslanecká sněmovna je ten, kdo potom jako ten zákon fakticky vydává. To není NÚKIB. A musí se to vlastně líbit v uvozovkách a té Poslanecké sněmovně, a ona s tím musí souznít, aby prošel v takovém znění, v jakém chtít bude. Na druhou stranu, co se jako ukazuje, tak všechny ty připomínky, které šly ve stylu udělejte to takhle nebo takhle, vládě se to nebude líbit a vládě se bude určitě líbit tohle, tak jakoby úřad jakoby vyjednává tu pozici, to, jak to má vypadat průběžně, takže ty poslední dny jenom potvrzují to, že pokud ten materiál vláda teda padá to, že zaeviduje a pro legislativní radu vlády v tom znění, v jakém to NÚKIB navrhnul, tak je pak otázka, jako samozřejmě může se rozhodnout jinak, a zatím to takhle nevypadá. Jasně. A potom asi takové jako hodně aktuální téma, asi se vás na to ptá obecně jako každý v poslední době, kdy se teda předpokládá, že se stihne zákon. Původní termín byl, tuším, nebo ten deadline ze strany Unie byl říjen 24. Je to 18. říjen 2024, je ta transpoziční lhůta. A to je otázka, na kterou se skutečně ptá celá řada lidí. Je potom vlastně otázkou, jak na ní odpovědět. Protože já už jsem tady naznačoval to, že do určitého momentu je to plně v kompetencích úřadu ten harmonogram dodržovat. A potom samozřejmě nastane, už můžeme říct klidně i ten mezirezort, a to, jak se ty jednotlivé subjekty chtějí dohodnout nebo ne, a jak ta jednání se protahují nebo ne, už potom odráží zase nějaké průtahy například v harmonogramu. My jsme tam neudělali to, že bychom řekli, jo, tak máme tady 2 týdny na vypořádání, prostě kdo nebude vypořádaný, tak jde do rozporu, nebo ne do rozporu, ale do nesouhlasu, pokud nemůže jít do rozporu. A vlastně jsme trochu času ztratili i na tom, že jsme se snažili ty jednotlivé připomínky vypořádat, což se nám zdálo jako dobrá výměna. Teď bude další fáze, kdy je tam nějaká interakce s tím vnějším prostředím, a to je právě ta legislativní rada vlády. Takže já tam budu jako hrozně rád za to, když se na to legislativní rada vlády podívá detailně, a už tak jako profesně mám celkem zájem a takové trochu těšení na to, s čím vlastně přijde a jaké jako právní expertní otázky budeme řešit. A zase může to trvat týden, může to trvat měsíc, ať už to faktické vyřešení, nebo prostě i ty procesy kolem. No ale to pořád je něco, s čím se v harmonogramu dá nějakým způsobem pracovat. No ale pak je ta velká fáze,
pořád ještě podstatná v rámci toho legislativního procesu a to je celá ta poslanecká sněmovna, senát, prezident. Takže od určitého momentu, kdy to přejde už k té poslanecké sněmovně, tak už je to vlastně úplně mimo naše nějaké pravomoci s tím harmonogramem a operovat, udržovat ho a nemůžeme samozřejmě chodit za poslanci a říkat, už by to jako chtělo, už se nám blíží transpoziční lhůta, takže ten zákon může skončit v té poslanecké sněmovně několik měsíců, při nejhorším několik let, může se stát spousta otazníků a naším cílem, ultimátním pořád je stíhat ten transpoziční termín a jak říkám, budeme se v tom, co můžeme dělat, tak se budeme snažit, aby to bylo dosaženo. A nebo, aby pokud tam nějaký přesah bude, tak aby ten přesah byl samozřejmě co nejkratší. Chápu. A nehrozí nám třeba i nějaké penalizace ze strany Unie, když to nestihneme? Jo, určitě jako obecně platí, že takové penalizace nastat můžou. A já jsem s tím nikdy neměl žádnou jako praktickou zkušenost. A co jsem se díval do nějakých statistik, tak obecně u právních předpisů je to překročení té transpoziční lhůty průměr, a teď mě neberte za slovo, ale něco jako půl roku, nebo takže jako průměrně ty zákony se o půl roku nestíhají. Takže jako to je určitý prvek. A pak je otázka, za jak dlouhou dobu by ta komise evropská teoreticky zahájila to přestupkové řízení. Já z toho mojho jako velmi základního pochopení věci si tak nějak pamatuju, že tam je nejdřív nějaký vytýkací dopis a že těch jakoby co tím chci říct, asi to nemusíme rozebírat do detailu, já to zkrátím. A tak podstatou toho procesu je, že není jakoby ze dne na den. Jo? Že to není jako, že 18. října to nestihneme a 19. října nebo 1. listopadu je tady Evropská komise. A nemůžu samozřejmě jako mluvit za ně a nemám tu praktickou zkušenost, ale z toho, co tak nějak vím, tak ta řízení se zahajují jako v měsících až letech po té transpoziční lhůtě a jsou mnohem jako rozvolněnější, než by se mohlo zdát a určitě to není hned potom. Takže s tím, jak jako to nasazení do toho projektu, jak ze strany úřadu, tak ale i těch ostatních subjektů a věřím, že i té poslanecké sněmovny, tak bych se jako nebál nějakého řízení o porušení, vlastně netransponování unijního práva. V tuto chvíli, podle toho, co jako víme teď. Jo. Když se posuneme k dopadu na firmy, ty třeba občas taky sám na LinkedInu nebo obecně na sítích komunikuješ a rozebíráš třeba nějaké názory, které třeba padnou někde v médiích nebo u někoho a podobně. Koluje obecně celá řada informací, které nejsou třeba úplně pravdivý. Co děláte na NÚKIBu pro to, abyste ten dopad regulace nebo aspoň to očekávání těch firm, na který dopadne regulace, nějakým způsobem dopřesnili a tak dál? Jo, tady je jedno z takových jako poučení, které z celého toho projektu mám, a to je, že já jsem nikdy v praxi nezažil takhle jako komunikovaný předpis nebo návrh, jakoby kterého bych byl nějakým způsobem účastný. Protože mi přijde, že jako podstatná část těch činností, které na regulaci na NÚKIBu děláme, je vydávání nějakých podpůrných materiálů, aktualizace pořád té stránky NIS2 NÚKIB.cz, vystupování na konferencích, vystupování na seminářích, různé schůzky. A když jsem se díval na to, kolik schůzek, seminářů, konferencí proběhlo za rok 2023, tak to jsou úplně jako obrovská čísla. No a celé to poučení z toho je, že ať už to děláme jako takhle vlastně ve velkém, tak pořád jakoby je tady velká část lidí, kteří se s tím třeba ještě vůbec nesetkali, což jako je pochopitelné, a myslel jsem, že ta část bude třeba trochu redukovaná tím zásahem. Takže já už jenom doufám, že to je vidět, ta komunikační kampaň, že jako to, že nemají ty subjekty naletět prvnímu obchodníkovi s horkou vodou, který přijde a řekne, že je expertem na směrnici NIS 2
a něco si k tomu najdou, třeba se podívají na ty naše stránky a nějak se o to budou zajímat, tak že je to jako něco víc, než jenom, že v tom utvrzujeme tu bezpečnostní komunitu, která o tom ví od začátku a jenom si vyměňujeme, jak jsme to dobře komunikovali a ta bezpečnostní komunita, která to ví, tak řekne ano, ale že se to třeba dostává někam ven a ty subjekty to zavnímají. Já doufám, že snad jo a že není potřeba skutečně dělat takový ten marketing typu a hrozí milionové až miliardové sankce a to je to, co ty subjekty rozhýbe. Protože to za prvé není pravda a za druhé to není ten důvod, proč by tu bezpečnost měli dělat. Určitě. No je fakt, že prakticky to hodně připomíná ten boom, který byl kolem GDPR, tak teďkom zase všude směrnice NIS-2. Je pravda, že ten hashtag samozřejmě taky používám, protože to zabírá, ale je potřeba to uvádět na pravou míru, že NIS-2 se implementuje do v podstatě národních regulací, že, členských států. No. Ale když to používají jako lidi, kteří tomu rozumí, tak to je ještě jako v pohodě. On to samozřejmě jako je pojem, že nikdo moc nereflektuje nějaký nový zákon o kybernetické bezpečnosti. Všichni začali poslouchat o té směrnici NIS-2. A ten pojem samotný jako problematický není, samozřejmě je potom jako problém, kdo co pod tím nabízí. A teď už i v tomhle je výhoda, že ten návrh je veřejný, už nějakou dobu k dispozici je, takže jako ty kampaně nejsou už stavěné na tom, tady máte obsah směrnice, my vám uděláme gap analýzu na to, jestli jako splňujete ten článek 21, kde jsou bezpečnostní opatření, ale ve směrnici, takže to pak může vypadat úplně jinak než v reálu. Takže teď už to snad se nějakým způsobem kultivuje to prostředí. A my samozřejmě z té zkušenosti ohledně obecného nařízení se snažíme taky čerpat a vnímat to a nějakým způsobem to komunikovat. No. Ale jestli to má úspěch, tak to už je potom asi na adresátech a na posluchačích, jak se k tomu postaví. Určitě. Dostáváte třeba hodně dotazů na právě třeba problematiku už toho návrhu samotného? Jo, určitě. Tam už teď posledních několik měsíců non-stop chodí skoro každý den minimálně jeden dotaz na to. Dobrý den, jsme takováhle firma a nevím, chováme kapibary a jsme tady subjekt spadající pod regulovanou službu výroby nebo průmyslového zpracování dobytka nebo něco takového. A to určitě chodí. A my se na to snažíme odpovídat, byť samozřejmě ty kapacity jsou za prvé omezené na to odpovídání těch dotazů, takže tam teď můžou vznikat větší prodlevy, ale za druhé ono samotné to posouzení toho subjektu, jestli spadá pod ten zákon, tak souvisí s mnoha proměnnými a my i sami samozřejmě vnímáme to, že pomoct těm subjektům jako identifikovat všechny ty služby, které mají, tak je jako náročná práce. A samozřejmě jeden z těch nejnáročnějších prvních kroků je správně se zařadit pod tu vyhlášku, protože to skutečně není triviální úloha. A ono bohužel ta směrnice, jak je jakoby rozprostřená přes mnoho nových služeb a ještě vnitřně vytváří mnoho různých variací, kam ten subjekt může spadat, nehledě na to, že ona sama chtěla pracovat s tím, že bude používat jenom jakoby nějakou, a teď v uvozovkách zase, mluvte za zjednodušení, a jakoby primární službu nebo to, na co se ten subjekt skutečně soustředí, což se ale nepovedlo, tak to potom vede k situaci, že ten subjekt skutečně musí zodpovědně projít jednu každou konkrétní službu po druhé a říct si, nedělám já tuhletu službu například okrajově. A je to problematika, která se pořád řeší, a jak jsou na tom vlastně ty fotovoltaiky a kdy nějaká výrobna, která dělá něco úplně jiného než výrobu elektřiny, tak najednou vlastně musí zvažovat i tu regulovanou službu výroby elektřiny kvůli těm fotovoltaikám, nebo tam byly nějaké dílčí případy teď přemýšlím,
teď zrovna konkrétně si na ně nespomenu, za to se omlouvám, ale je tam celá řada takovýchhle různých detailů. A jeho jeden subjekt se ptal, že má nějakou svoji činnost a někde ve skladu skladují chemikálie, které odpovídají právě zase tomu zařazení do kategorií podle těch odvětví. A celá řada těchto jako dílčích činností. Bohužel třeba ve zdravotnictví, poskytování zdravotní péče, všechny takové ty ozdravovny, domovy důchodců a všechny lázně, jo, tak ty se tam, byť se to nezdá, tak na první pohled tak se dotknou té regulace a potom už je otázka, nakolik ta směrnice je vlastně přísná, v tom, že se tam dají zařadit nebo nedají. Já právě proto velmi se snažím zachovat tu možnost stanovovat ta kritéria ve vyhlášce, protože doufám, že se nám podaří vyjednat nějaké dílčí ústupky v těch definicích nebo nějaké chápání těch definic tak, aby se to dalo ještě upravit a pokud možno co nejdřív, ale pokud se to nepodaří a podaří se to až průběžně, tak nějak jako v průběhu těch měsíců, aby to bylo třeba i pro ty subjekty mírnější a nemusel tam spadat prostě každý z těch, kdo se tam najde, jenom okrajově. Jo. A abych tu myšlenku teda dokončil, jsem odběh, tak my potom nemůžeme takhle komplexní posouzení odpovědět tomu tazateli e-mailem. Takže my se naopak teď snažíme vychovávat v uvozovkách ty subjekty v tom a já vím, že vy se ptáte, jestli vaše SROčko spadá pod regulaci. Já vám můžu říct, že z těch hlavních veřejných rejstříků, které jsou veřejně dostupné i nám, tak to třeba nenaplňujete, ale to ještě nic neznamená. Dejte si pozor a ten proces, který byste měli udělat, myšlenkový, je tenhle. Projděte si služby, koukněte se, posuďte si velikost, to se dělá takhle. Snažíme se odkazovat na podpůrné materiály, snažíme se odkazovat na nějaké zákonné definice a říct tomu subjektu tuhletu odpověď, aby aspoň věděl líp, kam se má dívat. Taky ostatně jsme všichni občané a já, když jsem poprvé vyplňoval daňové přiznání, tak tomu expertovi, který dělá to účetnictví, tak to je hned jasné, ale mi to taky trvalo pár dní, než jsem se v tom zorientoval a přitom to není tak složitý proces. No, takže jsme v tom tak nějak jako společně a snažíme se těm subjektům pomoct, co můžeme být zase jako nemůžeme je posuzovat detailně a ani na dálku vlastně většina těch informací, nebo podstatná část těch informací ani nemusí být známá z veřejných rejstříků a proto ty kapacity a ty schopnosti té odpovědi jsou omezené. Ano. Když bych vlastně shrnul jeden příklad, který mi z toho vyplývá, tak dejme tomu, budu velká firma, budu obchodovat s elektromateriálem, ale v rejstříku mám zapsanou i třeba výrobu elektronických zařízení, což už je to, co by mělo být regulovaný. Skrz velikost podniku tam spadám, ale v reálu vlastně žádný elektrozařízení nevyrábím, ale mám to v tom rejstříku, protože většinou se to tak jako dělá, že radši víc než míň, aby pak nebyl problém. Tak to je vlastně takovej ten případ, kdy to je na první dobrou asi zjevný, že by ta firma měla být regulovaná, ale pak si ještě zmínil, a to mi právě není jasné, dejme tomu, že to v tom rejstříku není, ale ta firma dělá pak nějakou činnost, která by regulovaná měla být. Je tam taková míra volnosti, že tady tyhle ty specifické činnosti nejsou podmíněny nějakou licencí na ten biznis a podobně. Mohl bys třeba říct příklad? No, nevím, jaké je procento těch služeb, ale je tam celá řada služeb, třeba i klidně, řekněme, 50%, možná trochu míň, které jakoby nejsou svázány s žádným rejstříkem. A tím, když říkám rejstřík, tak nemyslím úplně jako obchodní rejstřík nebo prostě registr osob, kde bych si já jako živnostník vypsal, jaké činnosti dělám a pak je fakticky nedělal. To je ten příklad, který myslíš. V tomhle případě my nebo dlouhodobě jsme se orientovali na to, jestli tu činnost skutečně dělám. To znamená, pokud ona nemá svoji podstatou definice té služby není, že je držitel nějaké licence, třeba myslím licence na výrobu elektřiny, licence na distribuci elektřiny, něco takového už oficiálního, co vydává zase nějaký jiný úřad, takže energetický regulační úřad, tak
tam jde skutečně o tu jako konkrétní činnost, jestli jí subjekt dělá. To je třeba odvětví výrobního průmyslu. No, tam nikde není žádný oficiální rejstřík, který by říkal, děláme výrobu v tom duchu té regulované služby a kdo by se do něho podíval, tak by to vyčetl. Tam jde skutečně o to, jestli ten subjekt tu službu dělá nebo nedělá podle té definice. U toho případu té elektřiny, tam je ta služba nadefinovaná stylem vyrábí elektřinu a má licenci na výrobu elektřiny. Takže podíváme se do rejstříku ERU, tam si necháme vyfiltrovat, jestli ten subjekt má licenci na výrobu elektřiny a předpokládáme, že tu službu dělá. Takže tímhletím charakterem naplnění těch kritérií a to je. Co tím chci říct, tak pokud by si náhodou někdo právě, jak si říkal, preventivně vydefinoval nějaké služby v tom živnostenském rejstříku třeba a najednou teda měl ten pocit, že když tam má službu, kterou jako reálně nedělá, ale nemá k ní žádnou jako speciální licenci, nic takového, a ani ji teda jako fakticky nedělá, takže by si ji jako měl z toho rejstříku mazat. Jo, to je jako zbytečné a takhle se to vnímat nedá. I když je potřeba ještě říct, že je spousta webových kalkulaček, tomu zjednodušeně můžeme říkat, a firmy třeba právě na základě toho, že tam zadáš IČO, tak ti dají vědět, že buď to prostě spadáš pod novelu ZKB, anebo ne. Takže to vlastně, co teďkom zmiňuješ, tak je potřeba k tomu jakoby říct, že to není jednoznačné, tady ta webová kalkulačka. Tak, bohužel. Jsem se nesetkal s kalkulačkou, která by byla skutečně takhle komplexní. A on je to i problém třeba u nás, že my se snažíme takovou kalkulačku jako vytvořit, ale těch proměnných je tam skutečně jako tak velké množství, že by se to skutečně jako udělat dalo, jenom je pak otázkou, jestli není prostě jednodušší si to projít, než zadávat stovky řádků, nebo ani ne stovky řádků, ale odpovídat na desítky až stovky otázek, ano, ne, ano, ne, ano, ne. Přičemž on není většinou jako problém proklikat to ano, ne, ale pochopit, co je tou regulovanou službou, co je obsahem té definice. A to se nám stává třeba i s lidmi z oboru, protože bohužel stále platí to, že když firma vidí kybernetickou bezpečnost, tak udělá to, že to dá k řešení standardně vedoucímu IT nebo někomu takovému.